Matěj, nakonec Bohemkou prohra 2-1, tvoje hodnocení zápasu. Za mě smolný utkání. Vedli jsme 1-0, myslím si, že jsme měli jakoby utkání pod kontrolou a pak jsme si skoro jakoby dali dva vlastní góly, takže za mě smůla, no, ale ve fotbale prostě takhle to občas chodí a spíš nasranost, no, než... Takže asi takhle. Alespoň jedno pozitivum dnešního zápasu, jsi připsal první gól ve viktoriánském dresu. Jaký to byl pocit? Tak pro útočníka je vždycky krásný pocit, když dá gól a pro mě bylo důležité se co nejrychleji v dresu Viktorky trefit a předešlý zápasy jsem nějaký šance měl, nepadlo to tam a dneska to padlo, ale jak se říká, radši bych to vyměnil za 3 body, než abych si připsal čárku v kolonce. No. Teď nás čeká reprepauza a pak výjezd do Boleslavy. Na čem podle tebe bude třeba do té doby zapracovat? Tak zapracovat jako těžko říct, ale ne, musí se to nějakým způsobem zlomit, protože, jak říkám, dneska tohle utkání mělo být za 3 body a jakoby nedopadlo to a myslím si, že bude hořké zklamání, protože měli jsme šanci se dostat na 2 body a takhle to je špatný. Jo.